Zdravím vás, študáci, u sledování dalšího videa z dílny študákov.cz. Pokračujeme v našem kurzu Úvod do účetnictví a dnes se jen tak rychle seznámíme s nejznámější nepřímou daní, daní z přidané hodnoty. Možná je to příliš brzy v našem úvodu do účetnictví, ale vzhledem k tomu, že z DPH chci pracovat co nejdříve ve všech následujících videích, rozhodla jsem se ji zařadit hned takto na start. Určitě se do ní později ponoříme hlouběji, ale teď si řekneme nevyhnutelné minimum pro to, abyste s ní v následujících videích dokázali bez problému pracovat. Řekneme si tedy, co je to vlastně za daň, jak ji platíme, jak ji dělíme, jak ji účtujeme i jak ji vykazujeme. Projdeme si sazby DPH, zdaňovací období, naučíme se i pár základních pojmů souvisejících s DPH a samozřejmě vše si názorně a podrobně ukážeme na příkladu. Tak pojďme na to. Co je to DPH? DPH neboli daň z přidané hodnoty je hlavní nepřímou daní. Platíme ji všichni, bez rozdílu, ať už podnikáme nebo ne, ať už o tom víme nebo ne. Je zakomponovaná do většiny výrobků a služeb, takže ji platíme takto nepřímo při nákupu každodenních potřeb. Pokud je tedy daná osoba plátce daně, musí za daných podmínek k hodnotě svých výrobků nebo služeb připočíst určitou výši daně. Tuto celkovou cenu zdaní, naúčtuje odběrateli a daň odvádí finančnímu úřadu. Tomu se říká daňová povinnost. A naopak z nakoupených výrobků a služeb si ji zase za určitých podmínek může nárokovat od státu zpět. Tomu se říká nárok na odpočet. No a každé zdaňovací období, kterým je zpravidla kalendářní měsíc, výjimečně čtvrtletí, se spočítají všechny ty daňové povinnosti a nároky na odpočet, vyplní se daňové přiznání, kontrolní hlášení, popřípadě i souhrnné hlášení a tyto dokumenty musíme poslat na finanční úřad do 25. dne následujícího měsíce. A pokud máme daňovou povinnost, tak do tohoto termínu DPH musíme také zaplatit. To je všechno zjednodušeně řečeno. Ve skutečnosti je tam asi tak milion výjimek a pravidel, kdy, jak, kdo a z čeho DPH odvádí nebo neodvádí. Budeme se tím postupně prokousávat, hlavně v kurzu věnovaném přímo DPH. Teď ale pro účely našeho úvodního kurzu do účetnictví zůstaneme u tohoto zjednodušeného obecného principu a ukážeme si to názorně na příkladu. Ještě ale něco málo k sazbám DPH. Od 1.1.2024 nám zákonodárci opět udělali guláš v sazbách DPH. Řekli si, že sazbu 12% jsme ještě neměli, tak to zkusíme. Takže v současné době máme v České republice základní sazbu daně ve výši 21% a pak sníženou sazbu ve výši 12%. Základní sazbu musí plátce používat, pokud mu zákon neurčí jinak. Na jaké služby můžeme použít 12%, nám určí příloha číslo 2 zákona o DPH a příloha číslo 3 nám řekne, na jaké zboží použijeme 12%. Vzhledem k tomu, že jsme dříve měli dvě snížené sazby a nyní jenom jednu, došlo k přerozdělení některých věcí, u kterých jsme byli zvyklí na sníženou sazbu, do základní sazby. Například likvidace komunálního odpadu nám přešla ze snížené sazby do základní. Také různé opravy, kadeřnické služby, letecká doprava a jiné. Do té snížené sazby například patří potraviny, vybrané nápoje a stravovací služby s výjimkou alkoholu. Také se přesunulo pivo do základní sazby, což už jste jako správní Češi určitě zaregistrovali a patřičně zkritizovali. Dále také ubytovací služby, služby fit center, vstupy do muzeí, na výstavy, do zoo, na různé další kulturní akce, různé zdravotní a ortopedické pomůcky nebo vybavení pro nevidomé či jinak postižené osoby, pozemní hromadná doprava, zdravotní a sociální péče nebo pohřební služby. Ty sazby se mění poměrně často, takže je třeba se opravdu dívat do příloh a ověřit si pro každé účetní období, co do které sazby spadá. Koho se ale DPH vlastně týká? Týká se osob povinných k této dani, kterým u nás v České republice říkáme plátci. Možností, jak se podnikatel nebo účetní jednotka může stát plátcem, je celá řada, ale tím nejběžnějším způsobem je, že překročí zákonem stanovený limit obratu za 12 po sobě jdoucích kalendářních měsíců. Tento limit se dlouhou dobu neměnil, byl stanoven na 1 000 000 korun, ale od 1.1.2023 byl tento limit zvýšen na 2 miliony korun za 12 kalendářních měsíců. Pozor, nemyslí se tím kalendářní rok od ledna do prosince, ale opravdu 12 po sobě jdoucích kalendářních měsíců, takže klidně od letošního března
do dubna minulého roku. Zkrátka, pokud jsme neplátce, musíme si hlídat vždycky takto 12-měsíční okno, které se každý měsíc posunuje. Každý měsíc tedy do toho hledáčku přidáme ten nejaktuálnější měsíc a ubereme ten nejstarší. A takto se posunujeme postupně a hlídáme si obraty. A v případě, že ho překročíme, vzniká nám povinnost registrovat se za plátce. Pokud ho překročím třeba v únoru 2024 tím, že vystavuji faktury v únoru a až tou jednou vystavenou třeba 19.2. překročím tu sumu 2 milionů, tak mám povinnost tuto skutečnost oznámit správci daně tím, že mu pošlu formuláře pro registraci k DPH do 15. následujícího měsíce, což je pro nás 15. března. A od prvního dne dalšího měsíce od registrace, čili od 1.4., se stávám plátcem DPH. A do této doby se ještě chováme jako neplátce. Zkrátka si to představte jako velkou 2milionovou nádrž pro dané 12-měsíční období, do které tím, jak postupně vystavujete faktury, přilíváte a přilíváte obrat, po 12 měsících vypustíte objem toho nejstaršího měsíce a přilíváte aktuální měsíc. A potom, pokud v tom aktuálním měsíci některá faktura způsobí, že ta nádrž přeteče, musíte se registrovat za plátce. Ale může se samozřejmě stát, že ten obrat překročíme už po 3 měsících, takže se registrujeme dříve. Čili těch 12 měsíců je takové nejdelší možné období. No, ale pro nás teď není zas tak důležité, za jakých podmínek se účetní jednotka stane plátcem, jako spíš to, jak se o DPH účtuje. Takže se teď podíváme na ten slibovaný příklad, na kterém si názorně ukážeme princip DPH v praxi. Takže když něco prodávám, musím k hodnotě své služby nebo zboží připočíst DPH v určité výši. Takže řekněme, že jsem plátce, který poskytuje grafické služby a navrhnu někomu obchodní leták. No a tento grafický návrh ocením na 1500 korun. Ale protože jsem plátce DPH, tak tuto službu musím zatížit daní 21% DPH. A protože to DPH pak budu muset odvést státu, tak abych měla pro sebe opravdu tu tržbu ve výši 1500 korun, musím k této částce to DPH připočíst. 21% DPH bude u této částky činit 315 korun. Takže celkově odběrateli naúčtuju 1815 korun. Já si nechám svých 1500 a 315 odvedu státu. Tomuto DPH, které přidáváme k hodnotě svých služeb nebo zboží, se také říká DPH na výstupu. Jsou to služby a zboží, které vystupuje z mojí firmy pryč. Vystavuju faktury nebo pokladní doklady. Proto DPH na výstupu. O DPH účtujeme na účtu 343 a daň na výstupu se účtuje na straně dal tohoto účtu. No a samozřejmě, když naopak já něco kupuji do své firmy, do svého podnikání a jsem plátce DPH, tak DPH, které si zase připočítávávají ti mý dodavatelé služeb nebo zboží, tak je pro mě DPH na vstupu, protože jsou to hodnoty, které jdou dovnitř mojí firmy, vstupují do firmy. Například platím programátorovi, že mi udělal nějakou menší změnu na mém webu 12-10 korun. Já mu zaplatím celou tuto částku, která ale obsahuje 1000 korun jako cenu té jeho služby a 210 korun 21% DPH. Ale tentokrát, protože já jsem plátce a nakoupila jsem službu do firmy od jiného plátce, tak si to DPH můžu nárokovat od státu zpátky. DPH na vstupu se účtuje na stranu má dáti účtu 343. Podívejme se pro pořádek, jak by vypadalo celkově to účtování těchto dvou účetních případů. Takže nejdříve jsem si vystavila fakturu za služby, kterou jsem poskytla zákazníkovi, odběrateli. Plátci DPH si ty ceny při účtování musí vždy rozdělit na dvě části. Na tu čistou hodnotu své tržby a na tu odváděnou daň. Takže 1500 korun je moje čistá tržba, to, co mi opravdu zůstane. Je to pro mě tedy výnos a výnosy účtujeme na šestkové účty. V tomto případě účet 602 tržby za služby na stranu dal. No a tu částku DPH 315 korun účtujeme na stranu dal účtu 343. Je to DPH na výstupu, takže strana dal.
No a protože zákazník nám bude platit celou tu částku dohromady, tak účtujeme bez nějakého rozdělování celých 1815 korun na stranu má dáti účtu 311 odběratele. Tím jsou obě strany vyrovnané. Tak a druhý případ byl, že jsem nakoupila programátorské služby za 1210 korun. Dodavatel byl také plátce DPH jako já, takže mám od něj na faktuře přijaté vyčíslenou cenu služby v čisté výši 1000 korun a k tomu DPH 210 korun. Ta jeho služba je pro mě nákladem, čili se ocitáme v páté účtové třídě, konkrétně na účtu 518 a víme, že náklady účtujeme na stranu má dáti, tedy tu čistou hodnotu služby. DPH je pro mě daní na vstupu, nakupuji služby do firmy, takže 210 korun také na stranu má dáti. Tím mám celých 1210 korun na straně má dáti a aby se to vyrovnalo, tak na stranu dal účtu dodavatele 321 účtuji celých 1210 korun, protože samozřejmě tomu ajťákovi platím tu celkovou cenu i z daní. Té ceně bez DPH se říká základ daně. Máme tedy tři částky. Základ daně, daň a cenu z daní. No a řekněme, že toto jsou jediné dvě operace v daném zdaňovacím období, tedy v rámci jednoho kalendářního měsíce. Čili když potom budu provádět zúčtování a vyplňovat daňové přiznání za ten měsíc, co tam uvedu? Podívejte se na ten účet 343. Vidím, že bych měla finančáku odvést 315 korun ze svých poskytnutých služeb, ze svých výstupů, ale naopak od něj můžu nárokovat DPH 210 korun, které jsem zaplatila za služby vstupující do firmy. Takže 315 mu mám zaplatit, 210 mi má vrátit. Výsledkem je, že finančáku zaplatím jenom 105 korun a jsme pro tento měsíc vyrovnaní. Vznikla mi daňová povinnost. Do 25. dne po skončení tohoto měsíce, kterého se to týká, musím poslat vyplněné daňové přiznání a kontrolní hlášení a také tuto daň 105 korun zaplatit. Pokud by v tom měsíci bylo těch nákupů a prodejů více, tak by se to na tom účtu 343 pěkně kumulovalo na obou jeho stranách a na konci měsíce se sečtou všechny daně na vstupu a všechny daně na výstupu a provede se rozdíl. A pokud ta suma daní na výstupu bude větší než suma daní na vstupu, vznikne mi daňová povinnost a ten rozdíl musím finančáku odvést. Jinými slovy, víc jsem prodávala, než nakupovala. Ale pokud by suma daní na vstupu byla větší než suma daní na výstupu, čili hodnota mých nákupů by převýšila hodnotu mých prodejů, vznikl by mi nadměrný odpočet. A v tom případě bych nic finančáku neplatila, naopak on by mi ještě vracel. Jo, jakože kdybych já prodala jen za 1210 a nakoupila za 1815, tak bych 210 měla odvést, ale 315 by mi měli vrátit. To znamená, že si těch 210 rovnou nechám a finančák mi doplatí už jenom ten rozdíl 105 korun a jsme vyrovnaní. Na závěr ještě poslední věc. Když já jsem plátce DPH, ale nakupuju něco od neplátce, tak žádné rozdělování ceny neřeším, protože na té jeho faktuře, kterou mi neplátce vystaví, ani žádná daň vyčíslená být nesmí. Bude tam jenom cena celkem a já tu celkovou cenu zaúčtuju komplet na účet nákladů a o DPH vůbec neúčtuji. Protože tam zkrátka žádné DPH není, nemůžu si tedy uplatnit ani žádný odpočet. Konkrétně, když mi neplátce vystaví fakturu za služby na 1000 korun, zaúčtují celých těch 1000 korun na stranu má dáti účtu 518 a na stranu dal účtu 321 dodavatele. I pokud bych byla neplátce, účtovala bych to stejně. Na faktuře není vyčíslena žádná daň, takže o žádné ani neúčtuji. A naopak, pokud já jsem neplátce a nakupuji něco od plátce DPH, tak zase žádné rozdělování ceny nedělám, přestože je DPH na přijaté faktuře vyčísleno, ale protože já jsem neplátce, tak mě žádné DPH vlastně nezajímá a účtuji celou částku do nákladu. Pokud bych byla plátce, tak bych tu částku dělila, tak jak jsme si to ukázali před chvílí na základ daně a daň. Takže zapamatujte si dva nové pojmy, daňová povinnost a nadměrný odpočet. Takže na úvod vás teď DPHčkem nebudu více zatěžovat, toto nám zatím stačí pro náš
kurz úvod do účetnictví. Pokud vás ale DPH zaujalo a chcete ho hned začít zkoumat podrobněji, koukněte se do kurzu o DPH, najdete ho v playlistech na mém YouTube kanálu anebo v rozcestníku na webových stránkách študákov.cz. Děkuji vám za shlédnutí, pokud se vám video líbilo a chtěli byste více takových, dejte prosím odběr nebo like. Mrkněte se také na sociální sítě Študákova nebo mé umělecké odnože Foxtarion, ať si trochu odpočinete a pak se můžete svěží vrhnout na další video z dílny študákov.cz.